Ahoj, ahoj. Já vás vítám u dalšího, teda u prvního. To je pořád můj první díl. Prvního dílu u Minecraftu. A teďko, nevím, jestli mě slyšíte. Jestli mě slyšíte, když já se vyšel poslechnu. A teďko tady budeme stavět baráček. Takže co k tomu potřebujeme? Potřebujeme dřevo a i surový a vykraftěný, svítící dýňu, schody. A dneska si poskládáme takový dům. Takový hezký dům si poskládáme. Tak. Musí být 1, 2, dýně, 1, 2, dýně, 1, 2. A teď tady bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady taky 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já vím. Tak a teďko si jenom stačí takhle uprázdnit, jak se vám to zalíbí. Tento domek ještě někdo vymyslel, tak já se omlouvám a dneska budeme natáčet jenom 10 sekund, tak ne 10 sekund, 10 minut. A nevím už kolik minut natáčím. To počkej, 6. Já se musím spočítat. Nevím, jestli tamhle v rohu vidíte. Takhle, vidíte moji ruku? Já tam nevidíte. Tak si to nejím v hlavě. Dobře. Já tady mám bráchu. Ale to neznamená, že můžeš pozdravit. Čau. Tak nezdrav. No, to tam ten. Jak se dívá na to. Na animáčka. Ne, na animáčka. Na smyčku. Ach, jo. To je jedno. A ještě budeme potřebovat slepy. A dveře. A kdybyste viděli, jak se craftí sedlo, tak mi můžete napsat do komentářů. Ale já si myslím, že se to asi necraftí. To se asi necraftí. Ale ne normální z čaráku. Ale z normálního Minecraftu. Promiňte, teďko mi Štěpán mi tady, můj brácha, mi tady schodil, jak se mu říká, mikrofon, který schodil. Tak, ale já toho mluvím. Štěpán, tak třeba ve videu se na to můžeš dívat. Na YouTube. Jo? Jo? Jo, Štěpo? No tak jo. Nedělej na mě ty ksichty. A kdybych vás zajímalo,
co já budu, jakože, a když bude hodně lajku, tak tady v tomhle baráku budu žít. Když bude málo lajku, no tak asi nebudu nahrávat. Asi nebudu začít. Tak je to hustý. Budu v baráku žít, ukazovat, jak se co kraftí. Vždycky jenom 10 minut. Protože mi by se to rozdělilo na části. To je rozděluje na části. Ale to je úplně jedno. Kaš. Tak. Ne, nemám o čem se bavit. Ach jo, rozbitý. Tak, to ještě rozbiju. Takhle to ty dveře padají, ale počkej, já nevím kolik už, jak dlouho už nahráváme. Tak počkej, to 32. Jo, tak za 2 minuty to ukončíme. Počkej. Počkej, 8. Chvilka naděje výpočtu. No tak já si myslím, že už natáčíme už dlouho. Ne. Já to ještě neukončím. A chci tady tomuhle, o tohle nevím, jestli už jsem to říkal. Chci tady tohleto poděkovat Elektro CZ Game, si myslím. Jo, nějak takhle. Takže já letím. Takhle to vypadá. Ale nejsem moc dobrý stavit do toho. Jsme ani nepotřebovali, je, že byste se takhle chtěli ozdobit. Ale to asi ne. Já to ozdobím. Tohle si to udělám. To vůbec není o čem si povídat. No tak, jde vám to hrát v Minecraftu, jestli jo, tak když to napište do komentářů. Nějak, já jsem si všiml, že to trvá nějak dlouho, jak to nahrává. Na to YouTube. No tak a teď se podíváme do česky, takže tyto, to takhle vždycky rozbím. Tak říkám, že nemám větší štěstí, no tak to ještě horší. Full pryč, to dáme. A nebo mě ještě něco napadlo. To asi nebude moc dobrý. A jo, je to hezký.
Abych tam nebyla pořád. Tam ty jsou nejobľúbenejší stromy, tady ty. Tady tyhle ty, na které teď ukazuju. Ty jsou nejobľúbenejší ze všech stromů. Doufám, že jste mě teďkom slyšeli. Tady mě úplně upusy. No, tak já si myslím, že už bychom to mohli ukončit. Už by se to mohlo ukončit. A takhle aj náš domeček se loučí. Papa! Vidíte, loučí se. A pokud se vám ten video líbil, tak dejte like. Pokud se vám nelíbil, tak nedávejte like. A pokud nemáte můj odběr, určitě. A ještě bych vám chtěl něco ukázat. Naposledy tohle je takový. Takže budu takhle. Skladání a wow. Já to řeknu jednomu mému kámošovi a budu točit.